28. ledna dorazí na PlayStation 5 speciální Uncharted Legacy of Thieves Collection. Je to kolekce Uncharted 4, a Thieves End a taky spin Uncharted Lost Legacy. Jirka se pustil do hraní téhle speciální PS5 verze. V průběhu roku ještě dorazí PC, a se budeme věnovat později. No a teď si o ní budeme něco říct, jak to vypadá po těch letech, jaký změny tam případně výváři z Naughty Dog udělali a jak to běží ve všech těch třech avizovaných modech. What? Is that it? You asked for it. Ugh. Oh. You gotta be kidding me. I practically had it. You can give it another shot. Pojďme se do toho pustit. Vzhledem k tomu, že se jedná o kolekci dvou her, které už na PlayStationu vyšly a teď přichází nesnadnutně remástrovaný verzi, ale ve verzi, která prostě jenom chce uplatnit ten výkon konzole PlayStation 5, tak o to se bude odvíjet i to, jakým způsobem se o té hře budeme bavit, respektive jaký budeme hodnotit. Bude to asi připomínat podobně jako případ Dead Strandingu, říkám to ano, dobře? Rozhodli jsme se k tomu přistoupit velice podobně, ačkoliv Dead Stranding je novější hra nebo byl novější hrou ve chvíli, kdy jsme se věnovali té PS5 verzi. Tak ani Uncharted 4 a to stand-alone rozšíření samostatný nepatří mezi takový ty klasický starý tituly, mm -hmm. kdy je potřeba podle mě spíš znovu zhodnotit e, i tu hru samotnou. Dneska se o těch původních hrách už tolik smysl bavit nemá, ačkoliv se o nich samozřejmě taky dotkneme a jejich trvanlivosti, protože si myslím, že mezi našima divákama se najde jen málo těch, kteří by pochybovali o kvalitách těch původních titulů. A to nadále platí, že se jedná o vysoce kvalitní tituly, ale jak, se, jak jsem říkal, mm -hmm. k tomu se určitě dostaneme. Takže bychom asi ze všeho nejdřív měli probrat, to, co na hráče vlastně čeká. Jasně. A hned na začátku můžeme zmínit, že tahle kolekce, vylepšená pro PS5, nenabízí stejný servis jako třeba Death Stranding protože Death Stranding přicházel nejen s novou grafikou, nejen s vylepšeným ovládáním, ale i nějakým obsahem navíc. Jednak to byl obsah, který byl dřív k dispozici jenom v PC verzi, Jasně. na P4 hráči neměli, neměli k dispozici. A navíc to byl i obsah, který byl úplně původní, nový, který vznikl speciálně pro tu PS5 edici. V Uncharted který teďka míří na PS5, nic takového nenajdeš. Tam není žádný nový obsah, jsou to pořád ty dvě původní hry, tak jak si je pamatuješ, nejsou nijak rozšířený, hmm. nejsou doplněný o žádnou novou kapitolu nebo něco podobného. A nebo se mi nic takového alespoň nepodařilo vypátrat. Hmm. Paradoxně ale těm hrám něco chybí. Něco, co se výváři potažmo Sony rozhodli nezařadit, nevím, z jakých důvodů, historických důvodů možná, a to je multiplayer. Vím, že začínáme už tím obsahem a spíš takhle jako od konce, ale pojďme si to odbít, co ty mm, říkáš na to, že tam ten multiplayer není, jak to hodnotíš, jak to na to působí. Není to poprvé, kdy se společnost Sony nebo někdo jiný takhle rozhodl. Jeden z těch důvodů může být třeba skutečnost, že nechceš tříštit tu komunitu. konec konců ani Uncharted není úplně typická multiplayerová hra v tom smyslu, není, že asi. by měla obrovskou komunitu která by jí hrála leta letoucí. A pokud někdo se prostě chce k Uncharted v multiplayeru vrátit, tak prostě musí sáhnout po té P4 verzi, tak jak ta hra byla dosud k dispozici. A ty vylepšení, ty se samozřejmě týkají těch příběhových částí. Hmm. Ještě než se do toho pustíme, tak jenom poslední nějaká informace nebo spíš věc, která mě zajímá, když to stáhneš, nainstaluješ, tak máš nějaký launcher, ze kterého pouštíš prostě jeden nebo druhý díl, nebo se ti vlastně nainstalují dvě hry do tvého dashboardu? To je dobrá otázka. Nainstaluje se ti to jako jedna hra, hmm. což už O tom, že tomu věnoval někdo nějakou zvýšenou péči, že to nepřichází jako dvě samostatné aplikace a ve chvíli, kdy tuhle velkou aplikaci spustíš, tak se dostaneš do základního menu, ve kterém si vybereš, jakou hru chceš hrát. Ale poté, co si vybereš ten konkrétní titul, tak se nemusíš bát, že by se skutečně nacházel jenom v nějakém základním launcheru a musela se celá ta hra znovu načíst. Potom velice plynulé, potom stisku v tom mm -hmm. hlavním menu, pokračuješ upřímo do té konkrétní hry. Ale ten, ten volič je opravdu velice jednoduchý, sleduješ prostě nějaký obrázek pozadí na pozadí z té hry a vybíráš si prostě jeden nebo druhý titul. Tak pojďme jako Uncharted 4, uh, Thieves End, zatím poslední díl té hlavní série. Uh, obsahově, uh, ty jsi říkal, že se o tom příliš bavit nemusíme, ale přesto možná ta první otázka by mohla směřovat tímhle směrem, jak to na to vypůsobí jako hra po těch letech. Uh, Hrát tu původní verzi, předpokládám, tak uh, ten návrat, uh, říkal si: je to vlastně pořád docela moderní titul, anebo už jsem našel nějaký relikty z minulosti, které už se teďka třeba neobjevují. Já myslím, že tohle povídání se může týkat obou těch titulů docela dobře, protože já si z nich odnáším velice podobný dojmy. A velice podobný dojmy jako před těma lety po, ve zkoušce času, která zatím nebyla příliš dlouhá, musím říct, že obě ty hry velice obstály. Mm -hmm. Přestože už se tím lehce dostáváme k hodnocení těch technických aspektů, tak pořád je na tu hru velice pěkný pohled, ačkoliv ani přes ty vylepšení, které jsou ušitý na míru konzoli PlayStation 5 uh, nemůžeš jako zakrýt že ta hra je prostě staršího data. Poznáš to, že to není nativní hra z PlayStation 5, a umím si představit, že řada lidí, pokud třeba Uncharted 4 několik let nehrála a vrátí se k němu až nyní prostřednictvím té PS5 edice, tak může třeba, podobně jako já, získat dojem, že z hlediska čistý technologie mohl být místy pokročilejším titulem i Last of Us 2. Mm -hmm, mm, zajímavý. I když to samozřejmě ještě neznáme v tý, v tý PS5 edici. Jasně. Ale abych tu hru naopak i za něco pochválil, přestože jsem řekl, že na tom ty jsou znát, tak musím vypíchnout pár takových konkrétních detailů, které mě zaujaly a který jsem nezapomněl, nebo že bych je vytěsnil z paměti, že by nebyly, ale když jsem na ně znovu narazil, teďka při hraní té vylepšené verze, tak mi znova udělali takovou radost, skoro jako když jsem se s nima setkal poprvé. A konkrétně musím třeba jmenovat práci s lanem, a tím nemyslím jenom to houpání, ale s takovým tím navijákem, který máš na tom terénním autě, yes. anebo navijákem, který používáš při té scéně v potápění. Protože my jsme vlastně zvyklí, že u většiny her, když máš něco takového aktiva, tak to vlastně děje v podstatě téměř automaticky. A to už u toho samotného prvního momentu, kdy to máš vzít do ruky. Ten hák už to tě potěší, že to lano nebo ten hák můžeš uchopit, nebo ten naviják a teď s ním jdeš, případně plavej s tou postavou k tomu místu. A tam se znova pak zobrazí, že jo, takový ten to akční tlačítko a v 99% hra prostě stačí zmáčknout jenom tlačítko a ta postava ten hák nebo to lano sama ukotví tady, ale prostě ty sám musíš udělat tu smyčku, Jasně. což je neuvěřitelně zábavný i po těch letech, i potom, kdy to v té hře několikrát tenhle ten mechanismus mm -hmm. opakuješ, pořád se mi to líbí a vlastně si sám kladu otázku, jak je možný, že jsem ho od té doby v podstatě v těch hrách neviděl. Takže v tomhle ohledu můžeš pozorovat i na hře, která je několik let stará, že místy možná už se konkurence dotáhla, nebo se některé prvky objevily v novějších hrách, které jsou třeba ještě zajímavější, hmm. způsobem jsou zpracovaný, ale narážíš tady i na prvky, které svědčí o tom neuvěřitelném smyslu pro detail. Dalším takovýmhle momentem je třeba takový uh, takovýto slajdování z nějakých jako kluských povrchů a skal, kdy můžeš za tou postavou pozorovat, která ona strhne ty kameny jo, a ten štěrk se pak valí za ní. To je Pravda. taky něco, čemu se ve své době, kdy ty hry byly aktuální, vědomí, Velká pozornost v médiích. Hmm, souhlasím. Uh, obě ty hry jsou technologicky uh, zvládnutý dobře, ve smyslu toho, jak vypadaly původní uh, verze. Uh, všechny všechny tyhle ty finesse, to, to se probíralo. Ale jak to teda vypadá na tom PlayStation 5? Uh, kde jsou ty vylepšení a zvládá je ta verze prezentovat uh, obstojně? Jasně, pojďme se na to konkrétně podívat. První věc, která se týká toho technického vylepšení nebo toho upgradeu, je save. Pokud chceš, tak podobně jako v případě hry Dead Stranding, můžeš použít savey z PlayStation 4 uh -huh. a pokračovat tam, kde si skončil Případně se rozehrát jenom některé konkrétní kapitoly. Já jsem ale v tomto případě, vzhledem k tomu, se jedná o příběhové hry, dal přednost tomu nastartovat si ty dobrodružství znovu od začátku, připomenout si to prostě tak, jak se to má. Neměl jsem chuť skákat do nějaký konkrétní kapitoly. No a nad rámec toho nám vývojáři z Dog slibovali, že se můžeme těšit na podporu uh, haptické zpětné vazby, Jasně. adaptivních triggerů, 3D audia a rychlý nahrávání díky SSD. A určitě každý z těch věcí se musíme alespoň v krátkosti dotknout. Nahrávání je skutečně rychlý. To SSD tomu jednoznačně prospělo a v podstatě si těch loadingů vůbec nevšímáš. Není potřeba to nijak zvlášť rozvádět. Já myslím, že to nejlepší, co na adresu loadingu můžeme prohlásit, je, že absolutně nevnímáte. Ať už tu hru spouštíš v poprvé ve chvíli, kdy nabutuješ tu samotnou konzoli, anebo mezi jednotlivými úrovníma, což je samozřejmě super. Pokud je o 3D audio, já nepochybuju o tom, že si na jeho implementaci výváři dali záležet, ale jak už jsem zmiňoval v minulosti, třeba v případě Spidermana, může to znít zvláštně, ten, takovýhle prohlášení z mé strany, ale já cítím tady nějaké jako vlastní řekl bych až fyziologický handicap, že nejsem naplno schopen ocenit a hodnotit kvalitu toho 3D audia, protože prostě na to nemám tak citlivý sluch. Ale ta implementace tam proběhla a samozřejmě jsem se na to snažil soustředit, prostě mm -hmm. v jakých momentech to je Zní to dobře. Chci jenom říct, že prostě nejsem takový audiofil, abych Jasně. dokázal říct, říct jestli prostě... je to to nejlepší 3D Jasně. audio, ta, ten nejlepší způsob, jak ho hmm. implementovat. No a pak je tady obecně ta podpora ovladače DualSense, ano. která se teda odráží v té haptické zpětné vazbě, nebo haptice zjednodušeně řečeno, a adaptivních triggerech. Určitě bych neřekl, že v této PS5 verzi Uncharted nabízí to nejlepší, co si na DualSenseu zažil. Hmm. Ale rozhodně se vývojáři snažili implementovat tyhle ty funkce tak nejlíp, jak je to možné, když se je snažíš dodatečně, a to je důležitý, naroubovat na hru, která s nima původně vůbec nepočítala, respektive počítala jenom s těma jednoduchýma vibracemi. A určitě chápeš, kam tím mířím, že jsou určitý týdy toho, co nám ta haptika a adaptivní trigry můžou nabídnout. A nejvíc nám samozřejmě nabídnou v případě her jako Astro, které jsou ušitý na míru tomu ovládání, jejich game design, jejich levely jsou ohnutý tak, aby to co nejlíp dokázali vytěžit, tenhle ten potenciál, využít týhle tý video. Pak jsou tu hry, které vznikají nově, nesnaží se podřídit haptice adaptivním triggerům, ale využívají od počátku. A ty jsou samozřejmě taky v určitý výhodě před Uncharted, yes. který až dodatečně se tyhle funkce snaží implementovat. Snaží se, myslím si, že to je pěkný, tvůj zážitek to určitě prohloubí pro mě osobně by to ale samo o sobě asi nebylo důvodem, proč se do té hry znovu hmm. pustit. A tak si myslím, že pro většinu lidí samozřejmě zůstává uh, tím nejzajímavějším na této tý kompilaci ta možnost zahrát si to v pěknější grafice, no. případně s vyšším frame rate. -em. Ta hra přichází se třema modama. Ano, uh, se třema zobrazujícíma modama. Ten uh, nejrychlejší, pokud to budeme brát z tohohle pohledu, nabízí konce až 20 FPS. Uh, ten zase nejkvalitnější, tak ten prostě nabízí ten obraz ve 4 k uh, něco, co jsme si nemohli úplně uh -huh. naplnit. Vychutnat na, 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 na P4. Tak jak na to působit ty módy a je to skutečně ten důvod, proč si to pořídit? Určitě to pro někoho bude důvod a vůbec bych ten důvod nespochybňoval. Můžeme se do toho podívat na to podrobněji. Máme tu, jak jsi říkal, ty tři režimy. Ten, ten první se jmenuje Fidelity režim, ten upřednostňuje rozlišení prostě cílí na 4K, na 4K, ale jenom při 30 snímcích za sekundu. Ten prostřední to je Performance režim. Z nejrůznějších náznaků jsem už před vydáním hry a následně i po spuštění a následně i třeba z komunikace s vydavatelem získal dojem, že je to režim, který samotní autoři preferujou. Neříkám, že jsem někde se doslo vysloveně dočet, že to je nějaký defaultní režim mm. nebo základní výchozí režim, ale mm, vždycky určitě i ty jako hráč někdy cítíš takovýhle náznaky. A tenhle ten performance režim, ten cílí na 60 fps, ale není to nativní 4K mm. prostě. A pak je tu ten performance plus režim, který nabízí až 120 fps, ale za cenu toho, že to rozlišení může běžet jenom ve full HD, výrazně, mm. výrazně nižší. Jaký ten režim je nejlepší, nebo který si má hráč zvolit, to je... Rize individuální. Tady bych vlastně si netroufnul nikomu radit, protože každý máme svoji vlastní preferenci. Pokud bych měl odhadovat, věřím, že většina lidí i na základě toho právě, jak se to prezentuje, sáhne po tom performance režimu, který samotná hra nazývá jakousi zlatou střední cestou, mm -hmm. kompromisem mezi vysokým rozlišením a opravdu plynulou hrou. Jasně. 120 fps, 120 Hz ti alespoň teoreticky nabídne ještě plynulejší zážitek. Musí si položit otázku, jestli v případě takovéhle hry, která není opravdu frenetickou super rychlou střílečkou, jako třeba Call of Duty, těch 120 FPS oceníš, respektive jestli se ti na oltář těch 120 FPS bude chtít obětovat to rozlišení, který když na opravdu velkým zobrazovadle, velký televize, velkým displej klesne z těch původních možných 4K až na Full HD, tak už to prostě tak ostrý zkrátka dobře nebude, i když výsledkem rozhodně nebude ošklivá hra. Jo? Ale vím, že jsou tady puristi, kteří prostě frame rate preferují za všech okolností a chci tím říct, že pokud potom 120 FPS režimu sáneš, ani tak ta hra určitě nebude ošklivá. Sklamaný rozhodně vizuální kvalitou nebudeš. Když se podívám na ten Fidelity režim, tak nativní 4K je hezká věc, ale mám pocit, že těch 30 fps mě jako hráče mě osobně už omezuje a když kouknu na ten performance režim, na ten prostřední, tak mám pocit, že ta obrazová degradace oproti fidelity režimu ve smyslu kvality nebo rozlišení detailů je jenom o málo horší, skoro neznatelná, pokud neporovnáváš přímo vedle sebe a přitom ten benefit toho dvojnásobního frame rateu tady já cítím v případě toho konkrétního titulu z 30 na 60 hmm. jako výrazně vyšší prospěch než ze 60 na 120, ale mluvím za sebe a mám pocit, že ačkoliv na začátku, když se tyhle ty režimy začaly objevovat, jsme z toho nebyli příliš nadšený, že se mm, jakože ty konzole prostě nedokážou nabídnout jedno optimu, že nám dávají na výběr, tak u takovýhle hry, u těch vylepšených verzí, v tom i po těch letech jednoznačně spatřu smysl a říkám si, dobře, prostě pokud nedokážeme docílit toho maxima, toho ideálu, prostě, tak pak je fér, aby si hráč mohl vybrat a tady tu možnost volby určitě, určitě vítám, tím spíš, hmm. že jsou to hned tři různé možnosti. Ačkoliv uh, ta hra tyhle režimy nabízí, uh, Ačkoliv se pořád jedná o dobrý hry, který byste si měli zahrát vlastní PlayStation. Tak ale přesto Jirka narazil na jeden dost vážný problém, už mi ho samozřejmě ukazovat, takže já už mu to takhle nadhazu. A ten problém může být potenciálně do zásadní, pokud mm. nedojde ještě v těch dnech do vydání k vydání nějakého uh, peče, prostě něčeho, co by to opravilo. A ten problém je skutečně velký, takže uh, klidně se do toho pustím, že máš i spoustu materiálu, který to doplní. Já jsem narazil na poměrně vážný problém a budou ho samozřejmě ilustrovat i videa, které budou vidět během tohohle toho našeho povídání a musím říct, že mě to zarazilo. U first party hry, od Sony, navíc u vylepšený verze, kde bych nic takového neočekával a podobně, jako ty si už naznačil, nemůžu vyloučit, že to je něco, co se u té prodávané verze v den vydání už třeba řešit nebude. Že to, bude, že to je nějaká no chyba, která bude opravená. Nicméně, já jsem na to nebyl upozorněn, co by na nějaký jako momentálně problém, který určitě bude vyřešený, nebo že by hra čekala na nějaký den one up. Dej, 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 jo, jako zdá se, že ta naše aktuální verze je tou verzí, kterou by hráči měli dostat. No zkrátka dobře, abych to neobcházel příliš dlouho. V některých momentech kdy ta hra ukládá uh, ten tvůj průběžný, to tvý průběžný dosažený místo, tak se začne velice zpomalovat. Ale skutečně velmi. V určitém momentu tam dochází k opravdu zásadnímu sekání a nemluvíme tady o propadu frame rateu, ale skoro o jakýsi slideshow, kdy prvně, když jsem na to narazil právě při střídání vlastně levelů, nahrála se nová lokace, tak jsem byl tak zaražený z toho sekání, že jsem vlastně vstoupil jako do nějaký pauzy, abych zjistil, co se děje, tam jsem najednou v tom viděl, že se vytváří nový ty ukládací bodu A zdá se, že z nějakého důvodu v tu chvíli není ta konzole nebo ten disk schopen dostatečně rychle servírovat ty data a zároveň to ukládat. Přičemž, a to tady musíme určitě zdůraznit, můžeme vyloučit, že by k tomu docházelo v důsledku jako poškození té konzole. Ta konzole není nijak vadná, v žádný jiný hře jsem s žádným takovýmhle problémem se nesetkal. Ani to není třeba způsobený nahráváním, že by někdo si mohl myslet, že jsme třeba konzol, tu konzoli nějak jako mimořádně zatížili tím, že jsme současně nahrávali ten obraz, protože který ty záběry, které jsme pořizovali, tak jsme pořizovali externím zařízením, který nemají na výkon té konzole žádný vliv. Takže docházelo skutečně jako k extrémním propadům frame rateu až do chvíle, než se vytvořily vlastně ty nový checkpointy, ty nový uložené mm -hmm. místa, kdy jsem většinou byl donucený tu hru přerušit a pokračovat až potom, co se to umoutřilo. Bohužel v některých momentech jsem narazil i na chyby, které se netýkaly jenom toho frameratu, který sami o sobě dokážou dost potrápit. A zejména u First Party, exkluzivní hry, nice. přímo, přímo, přímo od Sony. A to jsou chyby jiného charakteru. Tak na namátkou, mm, účastnil jsem se nějaký akce, během té akce ty máš možnost zmáčknout trouhelník, aby se vysmeknul nepříteli, ale ten trouhelník, ta ikonka, ten ten button místí mm -hmm. z té obrazovky nezmizel až do konce levelu. Nebo třeba jsem narazil na problém s tím, že se mi zgličovaly animace, které jsou jinak velice pěkné. Myslím, taky ty pohybové animace při šplhání, když jsem šplhal po nějakém domě, jo, že ten ten měl prostě nějakou úplně vyvrácenou ruku v tom místě, prostě, kde jsem se opakovaně vracel. Což je škoda, protože jinak právě ty animace jsem si nesmí neužíval. Podobně jako třeba práci s tím navijákem. Jak jsem o tom mluvil, ty animace neskutečně jsou jako živý, takový, to, kdy on hledá hledá ty jo, jo, chyty naznačuje, si. Tam máš nějaké místo, to. kdy se snaží natáhnout a dává ti najevo, jestli máš povyskočit, nebo jestli tam dosáhne i, i bez toho skoku. No a narazil jsem i na místa, kdy se mi pokazila scéna, kdy se vlastně e, ty modely nepohybovaly, nahrála se ta scéna, ty modely jenom přeskakovaly z místa na místo, pohybovaly se tam objekty, e, zdánlivě levitovaly, protože ty postavy nenosily v pravém slova smyslu. A konkrétně tahle scéna skončila dokonce tím, že se ta hra spadla, respektive po scéně následoval pád té postavy Klovi. do nějaké do nějakého limbu následně se zasekla ta hra, spadla a zasekla celou konzoli a ta nešla ani vypnout, protože se nebylo možné dostat zpětně ani do dashboardu. No to nezní úplně pozitivně, takže skutečně můžeme jenom doufat, že to výváři opraví, ale jako u jakýkoliv jiných her prostě hodnotíme to, co jsme měli v danou chvíli k dispozici a určitě nejde tady uh, jenom prostě přimhouřit oči. Prostě ty věci tam byly, uh, navíc Jirka na ně nebyl upozorněn, jak říkal sám a sami jste viděli, uh, co dělal za neplechu. Máš ještě něco, uh, něco, co by tam mělo zaznít? Ne, Mělo by tady určitě závěrem zaznít v tom shrnutí, že jsou to pořád mimořádně kvalitní tituly. To se za těch pár let nezměnilo, pořád patří mezi ty nejlepší hry, které si tuhle chvíli můžete zahrát. Pokud jste je v minulosti nehráli, tak vám vřele doporučuji neváhat. Pokud jste třeba neměli P4, neměli jste možnost se k ním dostat, určitě je vyzkoušejte. Jejich příběh, jejich zábava, jejich hratelnost jsou i jako obsahově yeah. velice velice velkorysí. Ale musím říct, že mě zaskočily ty technické problémy, které věřím, že vývojáři Sony, že se to podaří opravit, ale v tuhle chvíli vám to dokáže na některých místech opravdu, zkomplikovat tu hratelnost nebo ten zážitek, pokazit to některé situace, protože obvykle k tomu vytváření toho checkpointu dochází třeba před nějakou velkou přestřelkou. Jasně. A ta přestřelka samotná pak je tím ovlivněna. A ta přestřelka samotná hmm. je tím ovlivněna a to třeba i do té míry, že v té přestřelce můžeš zemřít, protože nemůžeš pořádně zamířit dřív, než ta situace se vyřeší, respektive než se ten ukládací bod vytvoří. A já jsem na to byl posléze tak alergický, že jsem v ten moment raději tu hru zapauzoval a počkal, než se ten ukládací bod vytvořil, protože to skutečně Trvalo. Překvapivě dlouho. Nebylo to hmm. jako výkyv ve frame rateu, který by byl během dvou, tří sekund pryč. Hmm. Tak máte asi všechny informace, které byste měli od nás mít. Já ještě konstatuju uh, to, že ta hra, uh, obě ty hry mají české titulky. Vy uh, jste to viděli v těch videích, ale už je mělo tady zaznít. A možná no. ještě bychom mohli doplnit, že všechny ty videa, které budou vidět tady v té naší ano. recenzi, že jsou pořízené v tom performance Perfomance režimu, pořízeny. v tom prostředním, ačkoliv jsem testoval i ten, ten výchozí, ten Fidelity režim a testoval jsem i ten Performance Plus režim, hmm. tak my jsme pořizovali záběry v tom prostředním. Tak jo, tak díky za tvůj čas, Jirko, že jsi to takhle ohodnotil. Vy máte prostor uvažovat na tou koupí i skrz to, že to není úplně doladěný, nebo minimálně ta naše verze, snad se to vyřeší a to je pro tuhle recenzi, pro tyhle takový obsáhlejší dojmy všechno. Tak se mi to hezky a brzy zase u nějakého videa.